to Roblox sice, ale tohle je Rivals. Tohle je Rivals. A my si teďka jdeme zahrát Rivals. Budete koukat, tak mě Tak kámo, ty pořádně říkáš třeba mě. No jo, to musíš taky si ozvat. Alkhalogist, který šel kouknout. Vinír, kamo, a potom šel. No zároveň splash. Musí být splash, musí. Jestli bude splash, tak jdete odběr, jestli hledáte co jiného, tak berete něco. No, jdete odběr. Takže dáváme si naši nejlepší zbraň. Jo, to je naše nejlepší zbraň, hej. To je Distortion. Může revolver. Já nevíme, to překládá česky, jo, tak neříkejte, že nejsme Češi. Takže tak říkáte, že mám to revolver. To je Distortion. Takže je tu disto. No to taky se tomu říká takhle. Kam tak ten jak by letěl po zemi a pak nahoru. Pojď. Počkej, oh my god. 6, 7. Emblem. Možná to je 6, 7. 6, 7. Když máš to travoval, tak to nebudeme zpívat, jo? To jo. Kdyby, na té dobré se naše, no kam, co to má, aha. To barva netrefila. Dobrá, mě se nebyl. No jako barvu. Teď jsem to dobře nezahrál. A teďka budu na to prostě. No jestli pozor, protože jsem na to nepojedal. A on z toho HP. No, už je, tak už je strašně štvo. Když se vy... A jak? Už, dobré. A chceš? Chceš? Ne, můžeš čum. Vylez. Buďák. My vyhráme, ne? No, vám to říkám na rovinu, my vyhráme, ne my. Kam, a teď se bojím, že tady jeden na mě čekuje, kam ho snadíme. Se boj. Vidíš ho? Já ti ho tady umím. Ty, kam ho čekuje. No, to je jedno, asi tady toto. On afkuje, kámo, on je v Afrika režim, kurva. Oba dva jsou v Afrika režim. Oba dva jsou v Afrika režim. Protože oni tohle ta zbraň je vybuchovačka. Easy. Pojď. Pararam, bam, kámo, jsou pohnutí nebo co? Jste easy mega, ale tam možná se zlepšili teďka. Ty zkuší, jo, tak já prostě ho zlepší. Afrika je zabitý. Ne, to je můj. Ale. Díky bohu, že jsi ho zabil. No jdeme. Jestli mi chcete do friendu, protože máte ten, tady máte ten nick. Aj můj. No, tady taky. Já nechám prostě mi furt nepřičítají olinky, je to štve už. Počkat. Máme gold pass oba dva, samozřejmě. Ne, to jsem... Měli ta zbraň nejde získat. Právě. Tam jde. Jdeme tady. To je pizza, no. Pizza. Mňam, pizza. Jsem měl, kam to je pizza, man? Teďka si jsi dal hada. Počkej, dřevče. No jo, ty jsem to chtěl říct. To jdeme. Myslí páde. Jsme dali mě 2 a 200 nic. 208, vypadalo 90 tam. A mám sniperku jeden z nich, já jsem řekl, má 200. GG. GG bro. Já mám skara, to je lehké.
Velké nevím. Tak. Koukám, mě nic skoro neubrala, jako to je easy. On mě zabil. Jo. On má sniper. Kamo, ale úplně super. Oh my god, oh shit. Just give me a skin case 2. Kamo, sorry. Ale ne, nemám. Aha, on se jeho ptá. A sniperuje. On napsal ok. No tak teď mě blázen. Ale jsem má, kam, oh my god, rychlejší skára se mi zdá. Ale ta píza mi mířila na nohy. Ne! To on tam tak málo? To je parchant. Mám nožík. A kde? Ne. Chtěl mu sniper, pozor. Ale to nejde. On tak ten. Počkej, ale na ní toho jsem nebyl na pojáku. Protože má takovou automastřílení. Kam pozor, jo? Kam neříkej, ne. Prostě se nožiček nemůže moc. No tak to kamu nemůžu, on chtěl moc, ne. Ale jdu za skatanou. Jo, čili. Jsem postavil. Málem se do toho trefil. Papal mi mojí chuť. Hnedka. Mám to. Dobré. Počkej, ty jsi mi dal nožikem? Jo, to do metky. Dobře. Tínej. Fe. To je knife? Ok. To je taky knife. Cože? On řekl, že bude za knife a on... O, co dobře udělal. On aspoň je fair play za... Jo, je fair, protože aspoň ty vlko se odpaluje. On jde za nožík. Oh my god, bohem. Má tušku. Co? Tušku. Pušku nebo Tušku. No, jdeme, nekašleme na to. Tušky blbé, nekašleme na ně. škoda? Jo, jdeme snajpovat. Mám jí ten Super. nervy, jo? Nervy, promiňte, když máte hračko, jo? Ale my nemám hračku. A promiňte, já se věří Boha, jo? Tak co? My věříme v Boha. Jo, my věříme, ale nebaví nám škola třeba. To asi všem nebaví, co? Mě baví. Co? Mě baví. Jako fakt? Jo. A co něco tam děláš, tak se učíš. No. A Představ si, kdyby nebyla škola, tak nemůžu ani hrát rýbal. No to. Protože to by... A nervy tam hodně mělou chodí. Ale že je to. Já jsem si myslel, že žije. A že bro, teďka team, co píše? Teammate, does give come asking case. Okay. Kámo, mě se to seklo. Já nemám internet. To je jedno. Vyšpáš? Protože jsme vyhráli. Easy, připojí. Naštěstí. Jdeme. Znova. Hej kámo, ale... Ne. A my se spolu hodíme, kámo. Akorát kdybychom měli stejné triko. To jsem... Já myslím, ale nechci. Co? Shut up. You said you bad. No. Chudák. Pojď tu, pojď sem. Dobré. Jak jsem tam
to je A, vyskal. bude dobrý, no, creep map. Běž to tam! Rukus. Tam uděláte si sami, ty se srali. No a 29 jde, kámo. Ne? Ty 29, to je taky srát. Taky jde srát. Man. Pozdě. Gaču. Jdem. A Pikachu jest. MG Fitman. Kur. Mimo vision. Sorry, kámo, chill jest. Ty mi taky vyžráváš. Ty mi taky vyžrá někdy. To je neříkej. Proč? Kámo, prostě to nemohu dostat, já. Znapuje někdo. No to asi může být. A bum, tam bum, a hnedka spát a bum. A víte, co? No, taková čumá do pedo. Ničeho jiného, kámo, a ty jen nebudeš štvat jako tady. Já si fakt, no kámo, ale jen blízko nechod. Ne, chod blízko. Jo, healy. A zdrhej. A, se bojím. Je to tam. Já bych šel na něj blízko, kámo. No. Jo, co nejdřív. Zdali ho, dobré. Zasekl. No, teďka běž na to lepší. Ne, prosím, než dobrý, jsem se zlakal. Zachraň nás to. To se střel. Jdem tak. A lidi. Takže nás... on se líbil. Tak jsem to 3 minut říkal, tak on se líbil. Ty kámo, ale teď mi to tohle nevyhrál, vidíš? Jsem říkal, že jsem ti vyhrál a sám jsem to vyhrál. No to ještě. Ty budeš, ale já víš, že Ječka budu já teď. Kde jsou rybky? Tady mají střílet spíš rybky, ne? No měli by střílet rybky, ale nestříli. Jo, to dobra, ty světa. Počkej, a kde je to? Nevím, já vím, kde je ten bobek. Kde je Bobek? Kde je? Bobek je tamhle. Ne moje. No. Do těla, do torsa. Headshot. Ty jsi dead, že? Tady máš jeden smrt. La Spooky Grande. Je to dobré dvojce. Jo, máme dobré duo. Kámo, co bys dělal, kdyby jsem ti napsal I hate my teammates? Co bys dělal, kdyby jsem to napsal? Co to je? I hate my teammate? No, Že tě hejtu. tak si tě smazala friend. Já si. Že jsem někdo napsal. Ne. To bys neudělal, to bys takhle mluvili. Že potom by jsem tě nepřidal už se. Ale zase mě hejtoval. No jo, v house. Ale kámo, to je horší, když tě někdo hejtuje. No, Je. já si tě zmáš. Tak o. Jo, chceš? Ty jsi to řekl. Ne, jsem dělal srandu. Co jsem řekl, tak A I'm so sick of God. No, la policía. Koška.
Kurník. Česta. Konečně je to 40 z nás, jste tak koukali lidi. 6, 7. Kamu ukazuje 6, 7. Jo, pane lidí, no. No, ale už jsem říkal, někoho to můžeš fakt jak nevím co. Dolphin Strike. 0, protože se mi to nenačítává půl. Dolphin Strike. Budu lehké. Feely. 6, 7 se jmenuje Feely. 6, 7. Boom, easy, úplně Možná easy. není ten 6, 7, kterého znám. Feely. Možná podle tebe, jo. Tento Filip Piškot. Piškot, bože můj. Mám malo. Ne, jedna. Jo, pojď. Wow. To jako umřeme odkud. Víš, jaká je nejblbější, teda nejblbější, teda nejlepší, ale zdá se málo obírá. Je pistole. No. Aha. Druhé chvíli to obírá. Tam jo, tak sorry, já mám 150 korun. 50 korun, jaký 50 korun, 50 HP. Už jdu na pomoc? No dobře, no. Filip mě zabil. Bože, Tefeš. Este, pati, pum. Tak to ne. Já nebudu dovolat mě zabíjet, jako tak to ne. Cože? Co? Hekrovka, to je krovka, ty bobo. Lidi, potom vám můžeme zahrát na zabíjer ty rankedy. Filip. A nevyhrál. Já už jsem to vyletěl, si nemám říkám kam. Já jsem taky vyhrál, že? Pozor, wow. Je na ně trošku jinak. Kde? Tam ne. Jeden a druhý je... Ano. Ještě Charmander. Já mám No, něco teď v můžeme pase. dát. Co? Mám něco v pase. No teďka můžeme dát ty rankedy. Takže musíme se přidat samozřejmě. Co si přidat? Ok, co, 305. Hater. A boom. Tam, vývarské. Já nejsem real pocket. Jsem fucker. Znáte toho čísla. Bude 45, bože, ale to fake, on je hater. Druhý. Ten. Pocket. Yes. Já si pusu skok. Svědě. Vizí ještě nějakou. Dělá ochranné věci. Hlavně, že chtěl mít velkou. No kamo. Kdo by chtěl geje? Zakažu Onyx. Kamo, prosím, zakažte Areno. Ne, Playground, prosím, zakažte Play. Jo!
To máš lepší než Playground. Playground, Battleground. Co jsem to chtěl zakázat? Ještě zakážeme. Tady zakážeme Slingshot, to je taky zažíš. Jo, zakázali. Možná jsem mohl zkazat sniperku, ale nezakázali Destroytion. Jo, zakázali sniperu. Takže beru si to. Takže všechny moje věcičky. Moje taky. Co to může být? Naštěstí mi dobře. Dobré, je to tam, vyber stopka, můžeš si dát. Tak pojď. Jo, o 24. Pozor. Má tu silnou zbraň, která začíná bojovat, má už 80. Kamu? Ne. Máš žíly? Tak se vyhýlí. A pozdě, chlape. Má dogry. Dobré, dal jsem to. Easy, to se teď trošku lehčí. Jdu za tebou. Aby jsme se furt nezabili. Kde? Pomoc, jo? Pomoc! Pomoc mi nepomáhá, vůbec mi nepomáhá, vůbec! Dodělej ho, zabij ho. Nemáš štít? Teď zabije, lehce. Dobré, tady zabije. Za tebou. Už je malo. Pozor, je dobře zanožit. Dobře. Někde musíme tvoji logiku. Dobré, easy. Já jsem si tu kočku dal na pomadku. Ty máš ducha. Jsi je máš teď? Jo. Sám je doma. No teda to, sám. Počkej, nespadl ti telefon? Nespadl. Ne. Takže je tak asi skoro hodinu a tačím. Ne. Asi 15 minut. Nebo víc. Tak bych řekl 15. Kurňa! Kde? On je dobrý umývač. Ne. Jo! To jsou dobře. Vyhrali jsme první ranky. To je 4. No, bože, je to tolik. Že ty to máš lepší. Co lepší? Že máš lepší jakože to. Jo. Na telefon.
X, IXX, A- Solo que dice tú, me enamoro, Počkej, jak to, že ti to ukazuje něco jiného než nějak? Nemusí to všechno stejné. No ale že asi to ukončíme, no. Tak čaute! Pokud se vám video líbilo, můžete se chávat like, se zvonečkem a čus.